No tak určitě je to klasicky ten Mazhaus, který vždycky je prostě to, co ten dům reprezentuje přímo z ulice, servisuje to vlastně ty lidi, kteří přicházejí. Myslím si, že se velice pěkně podařili tady ty klasicistní prvky do toho vložit, jako jsou třeba dveře, je to mříž, je to celé to schodiště, takže my vždycky sledujeme nejvíc vlastně ty nejvíc společné prostory. Určitě je to nakonec i ten prostor nad náma, byť je tam ten strop vlastně jako dodatečně provedený jenom v obkladu, tak to není za nás jakoby ta, není to jakoby pravý, není to dochovaný, ale ten arkýř je určitě pěkná věc, těch domů s arkýřem už je poměrně málo, ale ten Mazhaus, asi ten Mazhaus je prostě skutečně ta renesanční jako stavba, dimenze, klenutí. Nakonec si to, jak se podařilo zajistit tenhle ten polosloup, což je taky hezký, on ze začátku byl hodně jako hustě omítnutý, takže to nebylo vidět taky rozdílně opracované. Vlastně tady vidíme, že ten polosloup se prezentoval v minulosti pouze tímhle směrem. A tohle všechno už bylo ve stín za zdin. Tady je ocelová vlastně obruč, která to spíná, ale je zapravená, takže není vidět. A zároveň tady asi vlastně máme nějaký torzo z diva, který původně asi dobíhalo sem. Pokud ten sloup tady historicky stává, tak vlastně ten prostor nebyl takhle otevřený, byl tady nějak navázaný. Takže jsme třeba ještě, tohle je velice pěkná věc, která se nám běžně neukazuje. Tak to je třeba taková celková typická věc, kterou neumím úplně jako teď říct, že by byla někde jinde takhle. No, jedná se o v celku tradiční renesanční novostavbu z druhé poloviny 16. století. Objektů srovnatelných najdeme víc, ale určitě to byl objekt významný, ne sladovnický, což byly objekty bohatší a cennější. Obnova byla náročná zejména proto, že v 70. letech dům prošel pronikavou, víceméně devastační obnovou a zároveň trpěl jako řadou statických poruch. Takže k tomu bylo třeba se postavit jak po technické stránce, tak po té výtvarné stránce. Bylo třeba vlastně sledovat to, jak ten dům v minulosti vypadal a ty hodnoty si nějak jako překládat i ve vztahu k tomu, jak má dneska fungovat. Takže to bylo třeba na to navázat a zároveň do toho vložit to nový. Takže ten poměr, vždycky ten poměr toho, co stojí za to obnovit a toho, co je třeba změnit, tak to je u každého z těch domů vlastně asi to nejpodstatnější. A tady na tom bylo vlastně dobrý, že bylo dobrý zadání z města, který prostě chtělo ty domy nějak jako reprezentativně obnovit. I v průběhu té stavby byla dobrá spolupráce a podařilo se i projektanty, kteří na to jako slyšejí. Vlastně jednalo se to dvakrát, přejednávalo se to ještě a ty kvality vlastně jsme nějak jako sladili a snažili jsme se je všichni jako sledovat.